Modelová řada, pojmenovaná po obrovské části australského vnitrozemí, je v nabídce značky jako terénní derivát kombi Legacy 20 let. Současná čtvrtá generace se prodává od roku 2009 a v Americe již byl představen její nástupce. Současný Outback má robustní tvary a neurazí ani po 5 letech od premiéry. Interiér je přehledný, v jistém smyslu vypadá i luxusně, ale hlavně poskytuje perfektní ergonomii ovládání, přehledné elektroluminiscenční kontrolní přístroje s barevným displejem palubního počítače a velmi komfortní posaz nejen za volantem. Materiály jsou sice tvrdé, ale vypadají hodnotně, kvalita zpracování je na úrovni a výbava může být prakticky bez mezer. Za zmínku stojí i skutečnosti, že navigační systém komunikuje v českém jazyce a ovládání elektronické parkovací brzdy se přesunulo na středový tunel, což umožňuje, aby vozidlo mohl v případě neplánované příhody zastavit i spolujezdec. Sedadla vpředu nastavitelná i elektricky, ve druhé řadě najde dvojice cestujících dostatek místa pro nohy i hlavu. Zavazadlový prostor má kvůli velké světlé výšce vysokou nakládací hranu a kvůli pohonu všech kol je mělčí, než by se zdálo, ale na šířku a hloubku určitě uspokojí. Pod jeho podlahou nenajdete rezervní kolo, ale pouze nářadí a sedu na opravu pneumatiky či zvedák. V pětimístném uspořádání nabízí zavazadelník pod krycí roletou 526 litrů využitelného objemu. V případě potřeby lze asymetricky dělená opěradla z druhé řady sklopit, čímž dostanete prakticky rovnou podlahu až k opěradlům předních sedadel. Pod kapotou současného Outbacku na evropském trhu můžete najít buď zážehový čtyřválec typu Boxer o objemu 2,5 litru a výkonu 127 kW, nebo stejně koncipovaný turbodiesel o objemu 2 litry a výkonu 110 kW. Oba motory jsou nabízeny s bezestupňovou samočinnou převodovkou Linartronic, turbodiesel si lze objednat také s ručně řazenou 6-stupňovou převodovkou. Pokud hledáte nenápadné terénní kombi a místo designových kreací preferujete spíše nadčasové tvary, poctivou japonskou techniku, proslulou spolehlivost a kvalitní zpracování, jste u tohoto modelu na správné adrese. Outback dokáže uspokojit rodinu i sportovně založené jedince, který občas potřebují sjet z asfaltové silnice nebo se pohybují v oblastech, které v nejchladnější části roku zapadají sněhem.